Dámy a pánové, konečně jsme se dočkali. Už žádný další odkládání, už žádný další zdržování, žádný další výmluvy. GTA 5 dorazila na PC a proto tu dneska jsme. Každopádně teda zdravím u první epizody naší nový Let's Play série na hru Grand Theft Auto 5. Není potřeba žádný představování, je to jako obvykle. Minimálně 30-minutový epizody ve Full HD se zmrckým komentářem a hra dohraná až do konce. Přeju teda příjemnou zábavu, odběr samozřejmě potěší a kdybyste jí trošku zničili to like tlačítko, tak budu moc rád. V Rockstaru samozřejmě moc dobře vědí, že nejlepší úvody jsou ty kurva akční úvody a proto tady má jeden hnedka z fleku připravený. Já nemůžu si rozhodně stěžovat. Myslím, že je trošku čas si vyzkoušet jednotlivý pohledy, jelikož zrovna to POVčko mě opravdu hodně rajcuje a zajímá. Aha. Já jsem teda upřímně očekával, že to POV bude vypadat ten pohled takhle z první osoby, že to zrovna v GTAčku nebude fungovat moc dobře, ale na některé situace je to upřímně fakt docela dost dobrý a myslím, že to zvládnuli hodně luxusně na to, že vlastně byste čekali, že GTA bude hratelný nejlíp právě takhle z třetí osoby, což pravděpodobně je, ale občas ten POV rozhodně není od věci. Tak, co pak tu máme? Je čas se tady trošku explozivně ohlásit, že ano? Tak moment, tohle je kurva ozbrojený přepadení, my potřebujeme penízky a máme na to výbavu. Oho, kurva, ten byl dobrý. Pouze autorizovaný personál, jo jistě, polivte mi prdel, tak tohle vypadá jako to místečko OBI. Tak jo, kde pak je ten sweet, sweet loot? Tohle to nepotřebujeme, my hledáme hotovost! Tak jo, hezkých 179 tisíc v hotovosti, to je krása. To je... switchování postav přímo v akci, jistě, jistě. Ne. Tak jo. Trošku toho sprintu, ať to tady můžeme rozjet, protože očekávám, že tady bude docela silný odpor. Moment, jak máme, jo, cover na koječku, paráda. Jinak momentálně to, co vidíte, tak tohle je hra na vysoký detaily, běží úplně krásně s nahráváním na více jak 60 snímků. Takže zatím to s optimalizací vypadá velice pozitivně a co se týče grafiky samotný, tak je to taky nádhera. O, paráda! Vypadá to, jo vlastně, tuhle první misi tu si pamatuju, tady bude nádherný body count hnedka na začátek hry, což je něco, co je, jak říkám, úplně luxusní úvod, abyste se právě zžili s postavou, když rozstřídíte spoustu skurvisinu během prvních 5 minut, tak si ji zapamatujete dostatečně dobře. Tak jo. Asi to vypadá, že mám svoji oblíbenou postavu, protože někdo, kdo tady střílí a do toho nadává a neobejde se, jediná jeho zasraná věta se neobejde bez nějakého sprostého slova. Kurva fix, to je můj člověk. To je naprosto delikátní. Move!
Tak, Michael, jak to vypadá? Moment, kde máme naše odvozové auto, aby jsme odsud mohli vypadnout? Protože to vypadá, že ty fízly to ještě pořád kurva baví. Co je docela, řekl bych, a jo, jasně, jasně, oni budou furt přijíždět a přijíždět, my vždycky si tady takhle hezky schováme zakryt, počkáme, až další banda chlupatých prasat přijede a potom je samozřejmě hnedka vyklopíme ještě předtím, než vůbec stínou vystoupit z auta. OK, odvoz, paráda, výborný, skvělý. Put that bitch's face against the glass. Did you see that? Yeah, you're a real stout. fuck, how'd that happen? Go, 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 go! Fuck. Jeez, I think they're gonna... Oh, fuck! Fuck, the yokel's body! Guy's a dick! O do prdele, ono se po mně chce, abych řídil. O do prdele. Tak tohle to nebude úspěšná krádež, jestli já mám řídit. Cože moment, jo jasně, my musíme předehnat, když tam přejde ten vlak. No tak to je kurva vynikající. A piča! Moment, moment, moment. Jo, dobrý, ja, jasně. Ještě nás neodhalili. Až na to, že tady lec mají zasranej záteras silniční, to už budeme muset nějak vyřešit. No, tak tohle, tuhle ručku, tu jsem teda trošku přetočil, kurva. Ale musíte omluvit moje řidičské schopnosti. Vlastně, to je neomluvitelný. Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No, hey, stick to the plan. What? Stick to the fucking plan. Come on. Where the fuck's the chopper? Fuck. Fuck. I'm gonna check around back. Ah! Oh, the fucking bed! Someone must have fucking talked! All right. Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here. Fuck! I'm hit. Oh Jesus. T, you gotta get out of here. I'm gonna leave you, Mikey. Go. God, I'm not gonna make it. I'm fucking gonna bleed out. Go. No. Kill me, you. Oh. Vypadá to, že tu budeme mít trošku manický záchvat. Hodně maniakální záchvat, během kterého zařve asi tak, no, pár desítek fízlu. Necháme Trevora, ať nám to okecá. Motherfuckers! Fucking die, all of you! You fucking cocksuckers! Not always a good husband. Not always a good citizen. He did not die a hero's death. But he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. So perhaps we should not judge. We are born of sin and we die in sin. And in this, Michael is like anybody else. Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friend.
Your son, James. He's a good kid. He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Hey. I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. I think I just did. Oh. Well, I think that's all we have time for. The same time next week? I guess. Oh. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. Gotta be around here somewhere. Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production. Man, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is? No, homie, I cannot. Man, won't you come on? Fuck. Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs. Yeah. Good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Yeah, homie, this the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshitting. Man, get your ass in here. You bring your ass, fool. Always trying to boss somebody. Come on. Come on. A máme tady Franklina. Byl jsem moc dobře varovaný, že v téhle misi budu muset řídit a že to pravděpodobně bude pěkně v prdeli s mýma skillama. Come on, daddy. Which one you want, nigga? Sakra, tohle bylo opravdu těžký hrát za Franklina, když on tady furt háže to slovo na N, samý nigg. A já bych ho neradl říkal, protože by to mohlo vyznít samozřejmě rasisticky. A prosím tě, kurva. Oh, you ballin' hard with the drop top, huh? I might just be. Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone, I'm moving. Oh, it's like that, nigga? Tak jo, čas na trošku řízení, čas na menší projížďku městem. Protože se musíme samozřejmě podívat na to, jak krásně to vypadá a jak plynule to poběží. Aspoň doufám. Yeah, that's cool.
Hey, remember, we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to dock my pay again. Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made. So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good. I'm schooling your ass, boy. Whatever, homie. Hey, dog, we be doing Simeon a disservice if we ain't test these rides out. He ain't even gonna know if they good if we don't push him to the brink. You feel me? Right. Shit, cool, homie. Tohle nebude dobrý. Tohle rozhodně nebude dobrý. Please, homie. Oh, we filming shit here, huh? Down this dirty motherfucker. Yeah, whatever you say. Whoops. Jestli jsme ty auta měli vrátit nepoškozený, tak jsem to pravděpodobně právě posral, ale koho to kurva sere, nemáme tady mission fail a to je nejdůležitější. Tyhle ty zmrde, nemůžeš se rozhodnout a jet aspoň chvíli nějak v nějakým kurva fix smyslným. A do háje, tohle nebo je hezký. Oh yeah! At you from the shoulders, homie. Ha ha, loco! Any ticket we get gonna go on that fool license. Well, in this case, we might as well enjoy ourselves. Já k tomu nemám co říct, já nemám absolutně co říct k tomu. Já bych klidně mohl řídit tady v tomhle tom pohledu, já už na to klidně můžu srát. Já si budu řídit takhle, protože to je pro mě ještě tisíckrát horší a to bude opravdová prdel. A fix! Hey, screw you too, homie. Wanna chunk them things? What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through. Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass. Dog, I ain't too sure that joke works, dog. Oh, shit. Oh, shit, the one time. Be cool, fool. We got the paperwork. Whatever, you explain that shit. I'll see you at the dealership. Explain that shit my ass. Ty zmrde! O jasně, samozřejmě, fízlové musí zůstat prácička pro mě. No jo, to by kurva jinak nebylo. Samozřejmě, to by nebylo zábavné, kdybychom si nevyzkoušeli naše řídící schopnosti přímo na chlupatých zmrdech. Jako jo, v první misi je rozstřílíte na sračky a teďko jakmile hrajete za Franklina, tak před nima musíte utíkat. To je docela zajímavý, možná trošku rasistický, ale okej. Tak, v pohodě, projedeme to tady nějakýma vedlejšíma uličkama. Tak, parkneme to tady a počkáme si, tohle tady by nás neměli vyčmuchat zmrdí zasraný. Tyjo, ale musím říct, že to vypadá opravdu nádherně, ta GTA 5. Jakoby celý to město, i s nahráváním na vysoký detaily na mojí 770C, vypadá opravdu pěkně, ale slyšel jsem, že se můžou občas objevit takový nečekaný dropy, takže doufám, že se to nestane, že budeme úplně OK, ale samozřejmě... Kurva, jak mě zase vyčmuchali? Do prdele, to je úplně v kundě tohlesto. Ty zmrdí prostě věděj. Oni vás vidějí skrze baráky nebo... Jo, jsou to fízlové. Slyšel jsem, že tady jsou pěkný terminátoři v té pětce, že tady není radno vyjebávat s jakýmakoliv zmrdama, který nosí odznáček. Takže to budu muset tady trošku prohnat. Ha! Tak, střihneme to tudy má. Lucky plucker. Oh, já už myslel, že... No, to je jedno. Lucky fucker, jistě ano, samozřejmě. To budu doufám já, pokud jim to budu já budu lucky motherfucker, jestli jim uteču. Doufám, že jo, jenže tyjo, ty zasraný chlupaťouři. Nešlo by vystoupit z toho auta, abych se mohl schovat někam do kontejneru nebo jak něco? Tohle to je vážně v prdeli. Výborně, další fízl, jasně. Samozřejmě na vás mám spoustu času, hajzlové, jelikož tahle první epizoda bude lehce prodloužena. Kurva. Nešlo by tady seskočit, jistě, že by tady šel seskočit. To jsme mohli zkusit, což? Vypadá to, že asi ani nebudeme mít na výběr, jelikož ty zmrdí mě jinak nenechaj. No, tak jo. Here goes nothing. No tak tohle v hajzlu. Tak tohle to jsem přetočil jako svině.
Woo! Pěkný! A jsme v prdeli. To by šlo? Teď se jenom musíme někam tady, jo, v kanále nás nebou hledat, tuto vě. Tady jsme v bezpečí. To je jasný, to cítím v kostech, že tady budeme OK. Tady se schováme pod mostem a nemůžou nás najít, prostě nemůžou. Nemůžou, už si musí dát pokoj, schováme hlavu. OK, tak to nefunguje úplně dobře, možná, že tohle to trošku pomůže. Hoho, dělej. No, to je ono. Tak jo, to my máme jouška, to je hezké. Dobrý, už nemáme. Ty děláš si prdel, že ty fízlové jedou normálně sem. Ne, OK, paráda, konečně jsme se třásli. A stačí jet ne, to jsem nebyl já, hoši. To jsem vůbec nebyl já, chlapci. Děkuju strážníku, rozhodně nemám to omlácený auto, který jste před chvílí hledali. Co si myslíte? To jsem nebyl já, to byl můj kamarád Bob. Tak, moment. Kudy mám odsud teďko jedeme, protože to bude možná větší problém, než drhnout těm fízlům. Já jsem sem skočil přes skokánek a jako se odsud nedostanu. A pěkný. Tak jo, jsme na cestě, teď už jenom hezky v pohodě, držet se silničních pravidel, nenasrat žádnýho chlupaťoura a budeme v pořádku. Tak jo, jinak musím říct, že opravdu jsem rád, že jsme se dřív nebo později, nebo spíš respektive později, po takovýhle době dočkali tý PC verze GTAčka, hlavně, že ji teďko budu moct vlastně protočit s váma, když už na to mám sestavu, kdy si to můžu dovolit ve Full HDčku, kde je náš kanál v obrovském rozkvětu, takže budu opravdu rád, pokud tahle ta série bude hodně sledovaná, bude zkrátka jednoduše to prdel pro všechny zúčastněný. Tak, Simeonovo, jo jasně, Simeonův tady autosalon, Franklin se může přijít pro prácičky. And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same. You're disgusting. This racist insulted me. Hey, what's up, bro? Who you calling a nigga? No, I'm not calling nobody a nigga. Wait, what the fuck? I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that. You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here, him? Get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh? Money isn't an issue. This is the best part. Watch this when he really mean he gonna get all his full money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Simeon. I'm out. I'll holler at you, homie. It's the best part, man. So, Jimmy, are you sure you are man enough? Take the wheel and show me. Sure, okay. Správnej businessman. Správnej businessman. Hezky si tam z něj udělá prdel, řekne mu, že na to nemá dostatečný koule a pak mu to tam střelí tím, že ho vyprovokuje. To není špatný. Tak jo, je čas jet domů, do Franklinova domečku, kde na něj bude čekat, počkej moment, jo, můžeme si nainstalovat iFruit. iFruit je dobrý. Who you trying to impress? Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass. She grown, yeah, she grown into a fucking idiot. Nah, she's sexy. Sexy? She more like obsessed with sex, nigga. Nah, mad for the penis, that's exactly how I like my women. Hej, čuromet, tohle to. Je posedlá penisem, hm? To se vypadá to, že tady zmrdovi se to rozhodně líbí, Lamarovi. What's up, can a low come up in your crib? Man, fuck you, I see you at work. Oh, nigga, don't hate me, cause I'm beautiful, nigga. Maybe if you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga. What? Tyhle mi se budu opravdu milovat. Y'all telling me? Oh, he here. We living on top of each other and it ain't right. Shoo! Get on out of here. Okay, baby. I see what the thing you hear. I was on the phone, boy. Don't be listening.
goddamn freeloader. Mhm. No, není to naše, ale k tomu se dřív nebo později dostaneme, že jo. Nějaký ty hadry, auta, baráky, děvky, kokain, americký sen a všechno. Upřímně ocením jakýkoliv rady v komentářích, nějaký věci, nějaký tipy a triky, které by se opravdu mohly hodit začátečníkům v GTA 5, protože to já přesně kurva jsem, takže předpokládám, že tuhle sérii bude sledovat i spousta lidí, kteří už to mají buď dohraný, nebo to viděli, nebo zkrátka jednoduše o tom vědějí mnohem víc než já, což je prakticky kdokoliv. Tak, moment. Jo, jasně, můžeme si znova replaynout misi a podobné píčoviny, to je do hajzu za vyzvánění, vážně. Franklin! Hey, what's going down, huh? The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list. Alright, dog. I'll be around when I get a chance. Tak, co pak tu máme? Ano, heisty jsou v online módu, jistě, ale to momentálně nebudeme hrát. Rockstar Editor, se kterým můžete dělat gameplay a stříhat to, filmečky a podobně. To je vlastně taky teďko přidaný nově na PC verzi a myslím, že to je jenom na PC verzi, i když to si nejsem úplně jistý. A ještě jsem dostal 500 000 hnedka do startu, jakožto pre-order bonus. To je hezké, to je velice hezké. Tak, asi si vezmeme káru a pojedeme rovnou na další misi, protože není čas ztrácet čas. Samozřejmě bychom si měli tady prohlídnout nádherné město a takhle, ale kurva, to uděláme zrovna při projížďce, nebo ne? Protože nejlepší je to za volantem. To jsem nikdy neřekl. A do prdele, o kurva, do píči! OK, vypadá to, že dokážu vyjet z garáže bez toho, abych si kompletně rozmrdal káru. Já jsem tak dobrý. To řízení mi opravdu jde. Tak jo. Hodíme si to trošičku dál, ať to můžeme pěkně vidět, doufám, že nedostanu nějaký ty FPS dropy, ale snad to bude všechno OK. A nebo samozřejmě first person mod, jo, ten je taky pěkný. Připadáte si úplně, jak kdybyste za tím volantem byli, což je pro mě neskutečně děsivý, takže radši takhle. Mohli bychom si hnedka koupit nějaký zbraně, což mi, když vlastně to, když máme prachy, ale ať nás to nejdřív hezky povozí za ručičku, dáme si další prácičku tady, prosím, jo, to mě poser, tak tohle to auto. Tohle je to auto, kurva, neumím řídit, ale když vidím nějaký sexy auto, tak mě to přece jenom rajcuje, ne že ne? A měli bychom si pořídit nějaký lepší účes, protože tam nás sprcal tady ten Lamar, nás rozmrdal za to, že máme wee haircut. Hi dear boy, so good to see you, so good. Hold me. Yeah, look man, look, we've been working together for about a few months now, right? Which is why I am very honored to announce to you that you are employee of the month, huh? Anyway, congratulations. It wasn't easy picking a winner. Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch. Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do and I do it and nothing changes. I tell you what, my boy, you tell me exactly what you want and I will very carefully explain to you why it cannot be. What? Today is repossessing vehicles that fools have purchased at exorbitant interest rates. But tomorrow, together, I never had a black son. But if I did, I want him to be just like you. Knock, knock, nigga. Hello, Lamar. What's up, homie? What's up, Lamar? What's up, dog? Franklin here has been awarded Employee of the Month. You fucking with me, right? Man, we both being fucked with, dog. Man, knock it off, man. For real, after all the motherfucking work I put in, man. Man, fuck this employee of the month shit, homie. I'm sitting up here trying to get us. What you mean, fuck this employee of the month shit, man? When it's some shit to be won, goddammit, I want it. I don't give a fuck what it is. You know what I'm talking about? I take no prisoners. I go hard doing this shit. Big dog, big nuts. When names is on the motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking next to it. It needs to say, winner. Maybe next month, huh? Man, fuck next month, Simeon. What about today? I demand a retrial. Today is nothing. Just a bike. Hasn't made the payment at all. Some kid at Vespucci Beach. His name is Esteban Jimenez. Is he in a gang? Curiously enough, I did not inquire when he bought the bike. We got work to do, employee of the month. Man, fuck you and come on. Man, he's about a yes master ass nigga. What we waiting for? Magellan Ave, nigga. Vespucci Beach.
Ano, já furt kurva držu žhubu. Mohl bych si počít to rychlejší káru, nebo to je zakázáno? A nebo se do toho můžu nějakrát spát, samozřejmě nějakým velice specifickým způsobem. Výtečný. Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S.A. Vago's dude? With the tattoo on his face and shit? Yeah, that was him. Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, alright? Nigga, I don't give a shit. There's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit. We ain't Girl Scouts. In your case, I ain't so sure about that. Man, step up, nigga. Of course this dude real. Who else gonna have a required surplus of paper and deficiency of brain cells? He just put a dub down on this bike. 20 G's? With a 3G note? Damn, that motherfucker. Motherfucker. Oops. That motherfucker must be tricked out, dawg. Man, this whole setup designed to take drug money. Alright, man, look, we go in quiet. In and out, no fucking drama. I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brass, crazy, greedy, shoot a motherfucker in the back type motherfucker. And you love me for it, nigga. That's right, homie. Nothing but love, nigga. I'd say you're a funny dude, though, huh? It's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit. What the fuck you talking about? You a psychotic motherfucker. That's how shit work, ain't it? You do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship. The bike should be in one of the lockups down here. Should be is the story of your life, asshole. Jo, jo, tak, moment, počkej, pochopil jsem správně, že tady máme štípnout zase nějakou tu... A je. Tenhle ten šílený mamrt něco chce? Vypadá to, že rozhodně něco chce. Mhm. O, tady dřív nebo později přijde nějaký brutální průser, že ano, chlapci? Jsme na špatným území, Lamáre, kurva, ale tebe to asi nezajímá, nicméně já nemám bouchačku do piči, já... Man, what exactly did I do in the past life to deserve your stupid ass? This is a routine lick, dog. Chill. Do them Vagos look routine? This is a shady ass alley. Shit, we in Vespucci Beach. We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know, a block makes a difference. Hey, hold up. Got to be in one of these motherfuckers. Mhm. Tak jo, kde přesně máme tu motokáru, kterou my tady hledáme? Protože kurva, tohle to vypadá hodně podezřele, prej jsme na špatné straně. Á, do píči. Že by? O, výborně neprůstřelná besta. To se samozřejmě hodí. A ještě něco dalšího? Nope. Tak jo. Tak to v tom případě bude náš velký jackpot. Tady ty jeden kazejšuku zasranej. Ty vole, co to kurva vůbec má na sobě zádry? Ježiš, ty vole, gangster. Man, ain't this part of bitch. Ain't no motherfucking bike in here, man. No shit, nigga. Hola, amigos. Hola, S.A. We saw you trying to creep up in here, man. Yeah? You saw this motherfucker? Oh, shit! Vamos! Fucking die, come on down, everybody! Come on down! Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight. Man, stop being a pussy and grab that heat. Máme bouchačku? Jo, máme bouchačku, paráda. Tak jo, vypadá to, že si zrovna zastřílíme. Jinak hrozně se mi líbí, že vlastně ten střílecí mechanismus je tady podobný. Vlastně ta zaměřovací tečka a celkově to krytí a takhle a ten zásahový křížek, že to je vlastně o... Že to je vzatý z Maxe Payna 3, který byl taky od Rockstaru a který byl kurva vynikající. Takže oni si to vlastně tady takhle hodili do potom do svého vlastního GTAčka, což je rozhodně super od nich, protože Max Payne 3 se hrál, co se týče střílení, úplně fenomenálně. Tak, moment, máme brokovnicu, ty pičo, máme brokovnicu, kurva, tomu nemůžu odolat. O, výborně! Znišitelný sračky, ty jsou vždycky super. Co pak chceš? O, jistě, že jo. Do píči! Moment, cože, máme trefit? O, jo, a vypadá to, že jsem to trefil, to co, ať jsem měl trefit, co jsem měl trefit, tak jsem to trefil. To by šlo? Jo, jistě, že jo, jistě, že jo, on tady měl puštěnou nádrž, chápu. Man, we only came here for a bite. And that a motherfucker is right there. Hey, nigga, come here, we got your pink slip. Do prdele. Man, this is fucking crazy.
Utíká nám tady s naším lootem, protože my jsme si přišli jenom pro tu skurvenou motorku, jenom pro tu vymrdanou motorku, a co tady dostaneme? Samozřejmě zasraný krve prolití. Dělej, Lamare, kurva, tímhle s tím tempem nám uteče, ty koňo mrde. Ježíš, ty seš vážně kripl. No tak jo. Paid ain't worth shit when you doing 25 with an L. We massacred those motherfuckers. Shit. Yup. Ty skurviciny jsme pěkně zmasakrovali, ale to je dobře, protože ty čuromrdí na nás vytáhli zbraní. Teda vlastně první vytáhnul Lamar, jenže on je tak trošku mámrt, takže to se nepočítá. Ty vole, jestli ho doženu, tak to bude vážně rekord mýho života, protože... Ale hovno, kurva! Jo, budeme ho muset sestřelit, jo. Střílení hezky za volantu, to je super. Tady něco, co se mi líbí. Máme ho tamhle? Já už ho vidím, to kreténa zasraný, jo, tak jo. Bude to chtít jenom nějakou přesnou kulku a hlavně se k němu musím dostat dostatečně blízko na to, abych tu kulku mohl zasadit. Což se zatím do hajzlu zrovna moc nedaří. No tak pojď, Že by? Hoho, výborně. Jop, není problém. Tak, tohle si vezmu, děkuji za penízky, $80, sice mám půl mega, ale... Počkej moment, to jsme zastřelili tolik zmrdů kvůli tomuhle. Kvůli tomuhle! To mě poser! Tady můžu zabíjet asi pravděpodobně úplně kvůli čemukoliv, že ano? Oh, to je přesně moje hra, 10 z 10 IGN, už teďko jsem celý natěšený. Jo, mimochodem, já opravdu ocenil bych, kdyby nebyly žádný spoilery v komentářích a takhle, jelikož... Nevím, jestli někdo ostatní, ale třeba já opravdu ty příběhovými se neznám. Já jsem hrál jenom, jak říkám, na PS3 a potom na PS4, ale většinou jsem hrál jenom jakoby ten freerun, zkoušel jsem nějaký ty online věcičky a podobně. Ale ten samotný tu kampaň a ten příběh, ten mám do dnešního dne nevyspoilerovaný a stálo mě to hodně úsilí a čekal jsem rok a půl a do té doby se mi nepodařilo si to vyspoilerovat a jsem na to pyšnej, já jsem za to rád, takže si to teďko můžu konečně projít vlastně na vlastní koule, což je super. Takže bych byl, opravdu bych ocenil, kdyby tady nebyly v komentářích pak žádný zasraný spoilery. Jelikož spoilery jsou pro čuráky, to si nechte kurva na Game of Thrones. A my tady teda... Jo, protože opravdu se pak, aspoň se teďko můžu těšit na takový ty věci, co jsem viděl v traileru, jako když tam jdou potom s rotačákama a s tím juggernautským opancéřovaným oblekem, tak to už vím teď předem, že tu misi budu úplně k posrání milovat. A kdybyste mi ji vyspoilerovali, tak bych byl zasraně nasraný. Tak, už jsme tady, jo, car wash, pardon, dobrý, s motorkou mi to ještě celkem jde, kurva, ta grafika je výborná. Man, I can't hang with your ass for a while, bro. You a psychopath. You done finally fucking lost it. Nigga, that's that Apache blood in me, homie. You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass. We can't repo the assets of a dead man, big sitting cheap asshole. Nigga, and we ain't going to neither, nigga. I'ma keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover. You fucking tell him, you fucking moron! Skvělý. Opravdu skvělý. Nechal si tu motorku hezky pro sebe, jistě, co pak tu máme? Jo, tady dokonce máte nějakou tu přesnost, nějaký ty headshoty, trailblazer, to je, nevím, asi, že jste museli zapálit ten benzín a potom to vybouchlo nebo něco takového. To není úplně podstatný, to je akorát něco zase, abyste si mohli poměřovat čuráky vlastně v tabulkách na Rockstar Social Clubu a podobně. A Social Club nikoho kurva nezajímá, takže je to v pohodě. To si půjčím, to jsem rád, že mi tady nechali takovou lekáru hnedka. A asi bychom mohli jít hnedka na Strangers and Freaks. Počkej moment, co to? Já se podívám na mapku, jestli tu máme. Jo, to je GPSka, Safe House, Armenian ATM, Ammunition, Holich. Mohli bychom si jít pro nějaký ten, mohli bychom si dojet pro nějaký účest novej, ne? Nebo... Stretch is getting out, homie! Stretch is! This bit's almost done, we're gonna haul out the door. Jež ty vole, kurva. Moment, můžeme, jo, vytáhnout samozřejmě to. Můžeme mu zavolat. Lamare, ty kundo. No tak! Ten skurvy se mě normálně regulárně nechá, abych tady... What's up, bo? What's up is, we nothing but errand boys for Frosters, dog. When we gonna get shit going? Oh, he don't want to be a gangster, he want to be a gangster, he want to go to jail, or he don't want to go to jail. Nigga, make up your mind. I just want to get somewhere, dawg. That's all. Somewhere.
not nowhere, like now. Man, I'll see you later, homie. OK. Takže tu máme Michaela, který má problémy s tím, že má velký barák, že má prostě prachy, ale má syna, který je totální hulibrk, který jenom hraje hry. Kurva, to je úplně celý já. A potom samozřejmě má taky chlastací problém a nějakou tu krizi středního věku. Pak tu máme tady Franklina, který chce zase kariéru, protože tady akorát dováží kradený auta, ale chce něco víc, ale zároveň nechce jít plně gangsta, aby musel zabíjet lidi a takhle. No a pak máme Trevora, který ještě přijde. Yeah, I like it. Now I'm telling you, if you don't sleep in that hairnet, you're gonna wake up with your brains in your pillow, dig? All right, I hear you. See ya. Jenom prosím ne to, s čím právě teďko. Why, hello there. Well, hello, hello. To uděláme si, bratku, to bude paráda. Tak jo, Michaele. Teda Michaele, kurva, Franklin, pardon, bude to chvilku trvat asi, než si ty charaktery úplně přesně. Tak, moment. Jo, já bych se chtěl možná podívat ze strany, jak to otočím. A jak to dopíči? Jo, dobrý. Tak, mrkneme se na to. Ne. Oh, kurva, ne. Nope. No, vážně. Ježišmarja, ty vole. Ty vole, kurva, fix, vážně? Je tady vůbec něco solidního? Ne. Možná, tak ono to vypadá, že asi co se týče Franklina, tak asi zůstaneme u tohohle. A co, jak jsme tady na tom? Tak možná, že tohle by nemuselo být úplně tak špatný, ale ty vole, já ho radši nechám na tom defaultním, protože tohle stojí kurva. Tenhle výběr tady, to je opravdu neuspokojivý pro mě, takže myslím si, že bych to samozřejmě mohl tady udělat z něj tak trošku nějaký pořádný monstrum, ale pro začátek to necháme, protože já tady nechci dělat žádnýho potvoráka. Tak jo, to vyšlo. Takže, paráda, už tam zapadá slunko, to je krása. No nic, tak jak to vypadá, co bychom ještě mohli, kde máme vůbec mapku a jak to tady takhle máme, čekej, to není to, co hledám, kurva, ale tady máme mapku. Je tady něco, jo, to je přesně to, co hledám, takže máme tu další misi, máme tu, co je kurva tohle, movie theater, OK. Samozřejmě nějaký zbraně, Los Santos Custom, to jsou ty sprejáčky. Tak jo, tak asi nám teďko stejně nezbývá nic moc dalšího v tom příběhu, než odehrávat jakoby další ty příběhové mise, kvůli tomu, aby jsme se někam pohnuli, kvůli tomu, aby se nám otevřelo víc možností, víc věcí, aby jsme mohli kontrolovat všechny ty tři postavy a takhle. A přece jenom tahle Let's Play série bude právě hlavně na ten samotný hlavní příběh, jelikož i ten samotný trvá docela hodně dlouhou dobu, což mi rozhodně vyhovuje. Tak, počkej, ale co je tady teda ten? Vážně? Hoši? Počkej, to je dále ta šlapka. Jo. A co přesně? What the fuck is wrong with you, Tanya? Ain't nothing wrong with me, nigga. Shit. Well, your ass don't look too good. Where the fuck is JB? Smoking. And what about you? I mean, you know, I quit. You know what I'm saying? Almost. Yeah, whatever. JB, look, JB gonna lose everything. He gonna lose the house. You know what I'm saying? The business, everything, and you his cousin, nigga. You said you was gonna help. He ain't my cousin. Whatever, if that's how you feel. What the fuck do I know about towing cars? Look, it's easy. If JB can do it, you can do it for fuck's sake. Come on, I'ma show you. Come on. Shit. All right, then. Shit. Everything. Hey, look, let's make this quick. I got shit to do. Nigga, you need to slow it down. Tanisha was right. Oh, takže tohle to jsou prácičky pro... A pravděpodobně sfetovaný prostitutky, který se tady nacházejí všude okolo. Skvělý. Tady jsou moje kola, ty zasraná krávosvěta. Tak, výborně, nasadní, úžasný. No, paráda, teďko se tady trošku projedeme, dobře? A prosím tě. We both know you always been sweet on me. Shit, Franklin Clinton. Shit, your ass must be high or something. I told you, I don't do that shit no more. I mean, I baby doze now and again just for the taste. But I'm doing good, boo. Your eyes don't lie. Whatever you say, girl. Come on. There's JB's truck. Let's go bring the cha-ching, homie. Tak v tomhle tom neuteču kurva nikomu, i kdybych se do prdele snažil a nabustil to tady. I kdybych tohle z toho vystřelil trebuchetem, tak to nikam nedostanu. Jak daleko?
necelou míli, no, tak ono to vypadá, že to... Yo, we on that like ugly on your mama. Bed 10-9, come again? I didn't catch that. It's Tanya, fool, and my boy Franklin. We filling in for JB. Copy that. Hi, Tanya. Car's a junker. Been there for days. 10-7. I'm gone. A bucket. This one should be easy. Shit, not easy enough for JB to drag his ass out of whatever crack house he laying in. His loss, your gain, sugar. Except I ain't gaining shit, sugar. Move that seat back, and you know I'll make it right for you. That ain't what I'm saying. Damn, Tanya, what the fuck happened to you? jasně, máme tady nějaký opuštěný auto a budeme dělat odtahovku. No, vždycky jsem chtěl být ten smrt, který někomu odtáhne auto, takže... Jo, v GTAčku se splní všechny vaše sny, pokud samozřejmě jste takový prvotřídní zmrdí jako já. Tak. Make sure the hook is down. Momentum. Slide right in. Jistě, jistě, jistě. Tak, počka. Tak, zajedeme takhle hezky semhle. Aye, baby. Back it up nice and steady. Okay, we are in, baby. Let's get this back to the lot. Hey, this was not how I saw my day going. Parádička. A odtáhneme tady s toho ubojího zmrda zpátky. Což by měla být tady otázka chvilky. Tak, jo, jistě. I've been trying to branch out. Can't stay in Chamberlain Hills forever. Oh, nigga got airs now. I remember you before you was a wannabe when you just was. And I remember you and JB before y'all was dope heads. Shit changed. You the one all turfed up. JB smoking, but he ain't smoking homies. He out here grinding, towing cars, paying bills. For real? Cause I could have sworn it was me out here towing cars for him. And looking damn fine doing it too, baby. To je vážně skvělý. To je vážně kurva skvělý. Tak užijeme si trošku toho POEčka a dovezeme to zpátky. Okay, we make the drop where they got the areas marked. They get real finicky when we don't leave it in the right place. Ano, jo, furt, akorát, že tady není otevřená brána, kurva, jak tam mám jako znova do prdele, ne? A jasně, ona je automaticky otevírací se, paráda, to jsem tedy nevěděl. Tak, počkat, počkat. Sklapni! You holler at me. Okay. Now, where is that fool? To by šlo? Pulling favors. Tak, jak jsme na tom? Jistě, paráda. Unhook bonus, 100% Rockstar Completion. Skvělý. To bychom měli a máme dokonce i nový kontakt. Jo. To je nádherná krása, tak jo, myslím si, že asi teďko radši odběhnu, než abych poslouchal ty sračky, která tam do něj, který tam ona do něj bude teďko spát. Nicméně, vypadá to, že tohleto bude finále naší první epizody. Myslím si, že jsme tady prakticky strávili celý den, začali jsme ráno, teď už tady máme nádhernou pokročilou noc, splnili jsme si úvodní misi, pak dvě příběhové mise za tady Franklina a ještě jsme tady stihli udělat vedlejší prácičku za odtahovku. No není to krása. Tak jo, GTA řekl bych na PC vypadá opravdu luxusně a musíte brát ještě v potaz, že tohle to nejsou ani omylem plný detaily, ale na to bych opravdu potřeboval silnější stroj s tím, aby to ještě utáhlo zároveň nahrávání a podobně, ale myslím si, že takhle je to úplně v pohodě. Za celý tadyhle ten let's play nepadly snímky pod 60 i s nahráváním, což je krása na to, že to hraju na vysoký detaily, takže myslím si, že optimalizace není nějak extra špatná, i když něco špatného jsem slyšel, že se to trošku posralo, ale myslím, že by to asi mělo být OK. Okay. Takže tak, tohle asi bude teda pro dnešek všechno, takže doufám, že jste se příjemně bavili, že budete pokračovat ve sledování a projdeme si celou tuto sérii spolu. V pravo nahoře budete mít GTA 5 playlist tlačítko, kde najdete celou sérii dohranou od začátku až do konce. Hezky a luxusně tam budou seřazeny všechny epizody. A co je opravdu důležitý je, tak bych doporučoval odběr, pokud chcete vidět samozřejmě tuto sérii, tak tím pádem vám neuniknou žádný videa, když si hodíte odběr a já budu moc rád.
popisku pod videem je hnedka nahoře odkaz na herní obchod X-Zone, kde můžete tuhle hru pořídit na PC. Za prvý tím podpoříte mě, protože z toho mám pár procent provize, když to koupíte přes ten link, a za druhý si taky zajistíte vlastně češtinu, která od X-Zone tam je sponzorovaná, je to amatérský překlad, ale je to jediná čeština v České republice a jinde ji než na X-Zone nezískáte, takže to je něco, co by se opravdu vyplatilo. Já momentálně tu češtinu nemám kvůli tomu, že tuhle kopii hry nemám z X-Zone, ale podívám se, co by s tím ještě šlo udělat, takže je možný, že v příštích dílech tam tu češtinu nakopnu. Nevím, v jakém je momentálně stavu, ale jenom říkám, že pokud byste tu hru chtěli koupit, tak tady přes link v popisku a máte to i s češtinou a zároveň tím podpoříte a bude to opravdu super, takže díky moc. Jinak v popisku ještě pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, docela často teďko streamujeme, takže budeme potom streamovat snad i GTA online a na Facebooku vždycky budete upozorněni na nový stream. A poslední věc v popisku je odkaz na obchod, kde můžete pořídit trička s mýma motivama, pokud máte chuť na něco trošku hováckýho na sebe. Díky moc za jakoukoliv podporu, doufám, že tohle bude fenomenální série a že si ji všichni užijeme, takže fakt díky, odběr samozřejmě potěší, napište komentáře s tipama pro GTA 5, jelikož opravdu tady toho vy minimum, a prosím žádný spoilery, to bude pro dnešek všechno, doufám, že jste se bavili, díky moc, uvidíme se zase příště, co nejdřív, díly by měly vycházet každý den nebo maximálně obden, pokusím se, aby to opravdu každý den vyšel nový díl, který bude mít aspoň tu půl hoďku. Díky moc, uvidíme se zase u příští epizody, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a nazdar!